To vládní auto totiž, to černý. No, like a month? To vládní. To bývalo. Aspoň víš, jak... V tom jezdil Havel, tam byl napsaný. Tak takže aspoň víš, jak dřív jezdívali prezidentský auto. Však tam mají majáč. Stojí až nahoře. No, ty půjde asi hodně. Snaží ho nějak zaparkovat. Teď tam, tam té červené vestě naviguje, kde mají parkovat. Druhý hledy. Klaus v tom sedí. Zeman v tom sedí. Tohle je to poslední, ne? To je Don Papa, ten Don Papa rezerva nebo maskara? No většině to rezerva, maskara nevím. Maskaru už dostal tačka od tebe, ne? Thank you.
Thank you.